Tak jsme tady, hektická roudnice, ani ne za hodinu musím na start. Takže to pojedeš místo mě? Honzí, chápu správně. Já už zkouším parametry, zkouším, jak už tam sedí ten poset. Natěšený na dnešek? Hodně. Nevím, do čeho půjdu, jsem na to zvědavej. Už to jede. Moc sem nejet, abych moc nezvracel. Ano, myslím, že se dneska bude zvracet, no. Vy určitě. Ano, my určitě, ale já myslím, že ty na to nebudeš. Ještě před závodem na nádržku. Pak mi řekni, kolik budeš jít. Druhý Vladimír Uličný a první Miroslav Horvát. Ivan, čau. Čau, chlapáku. Ty vole, natěšený, připravený, co ty? Ty vole, to jsou mixla pixla, hele. Jo. Já jedu s klukama. Těšíš se? Hrozně. A první místo hraničky Jana Sáv. Ahoj, čau. Ty vole, no, bude to zajímavý, každopádně já ti to přeju. A uvidíte, jak vlastně dopadnete. Dám si něco lehčího, teďko do bříška, aby se to pak hezky zvrátilo. Ambice. Hele, jsme skromní. Jsme skromní. Bylo by úžasný, kdyby jsme si stoupili na bednu, ale nechcem se zvíhat. Tak uvidíme. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Pojď. První pocity, jak se jelo? Dobrý. Co to? Mohl jsem jít zabrat. To není.